Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Už jsem se před nějakou dobou dostal, je to konkrétně asi čtvrtý nebo pátý den, co už vlastně studoval set jedničku. A tím pádem jsem opět dokončil můj goal v této hře mít všechny desítky. A to má 25. desítka a já vím, že už jsem skipnul recenzi na typa 58 a na VZ 120, ale obě tyto recenze ještě budou, já vám tady přísahám, jakože se Xero jmenuju, že tyhle ty dvě recenze ještě budou, ale protože teďka mám malinko zpoždění s těma videama, protože jsem byl prostě líný dělat videa a radši jsem chtěl hrát nový tank, hrál jsem nový tank a proto jsem s tím už zahrál nějaký bitvy a chci vám přinést můj pohled na tuto desítku. Recenzí na desítkový týr zatím u sebe na kanále moc nemám, takže no to oceníte. Tak, jelikož jsme na desítce, tak si rychle nějak shrneme ty tanky předtím. Nějak budu ignorovat týr 1 a 2, na kterých mám na obou z těch tancích jednu bitvu. Čiha je to... Uděláme to takhle. Čiha, stroj se super dělem a s výbornou depresí 15 stupňů. M4, nebo M5 Stuart, pardon, super rychlý drandítko, lej, dobrý dílo, dobrý DPMko, ten přední plát dokáže odsinkat dokonce i trojky, když se aspoň trošku neuhlujete. Je to úplně úžasný a flankování třeba headstrů a i proti pětkám se dokáže poradit. Type T34, prostě kopie normální T34 s výborným 57mm flusátkem a v celku slušným předním pancířem a výbornou pohyblivostí. Typ 58 a normální 34-85 s opět tuším malinko lepším pancířem a dílem s výborným DPMkem, ale zase trošku horší penetrací a slušnou mobilitou. T34 jednička, za mě pravděpodobně nejlepší tier 7 metko, který se dá vyzkoumat z těch tří, a to díky kombinaci pohyblivosti 5 stupňů nebo 6 stupňů deprese, který tento stroj má, výborné věži a zajímavému dělíčku, který má 2200 dpm s alfou 280. Osmička, tento stroj mě bavil, dokonce mi i docela šel, 2150 damage s tankem, který nabíjí 13,6 sekund. Je to velmi pohyblivý metko s dobrou věží, 5 stupněma deprese a 122mm dělem, který má sice jenom necelých 4,5 rány za minutu, to z toho činí vlastně druhý osmičkový metko s nejhorším DPMkem, nejhorší má T44 s tou její 122, která má prostě i s vybavením skoro o ránu za minutu míň, ale stroj je to výborný, protože to dělo je prostě super, dobrá penetrace na hitu, dělo je přesně a rychle zaměřuje. Devítka byla dobrá, ale moc mi to s ní nešlo, 2300 damage je prostě málo, a to protože to DPM už tam není špatný. 10,2 reload, to znamená necelých 2400 DPM, necelých 6 ran v minutě, ale 3 stupně deprese dělá, což z tohohle stroje, ten stroj to strašně degraduje, ale přední plát dokáže sem tam něco odrazit a docela spolehlivá věž. Nicméně kopulky se dají docela snadno trefit. Co se týče dělá, tak pokud se nepletu, dobrá penetrace, jak na APčku, tak no, na APčku není tak dobrá, ale ty hity ujdou 280mm na hitu. Dobrá přesnost a výborný aim time a konečně 121. S tou mi to taky brutálně nejde, 70 bitev, 60 win rate a jenom 2417 damage, a to protože za A, jak je ten stroj novej, tak dostávám hrozný fokus a to ti, co byli u mě na streamech, tak to viděli, ale to není výmluva, hlavní důvod je, že prostě tak mi nejde. Hraje se úplně jinak než ta devítka, máte 5 stupňů deprese, ale já s ním prostě neumím hrát a třeba se to někdy zlomí, ale asi to nebude třeba případ jako FEBčko, neboli 3500 průměrný damage při 100 bitvách, tady budu rád, pokud tam udržím 2400. Každopádně stop kecání o statech a podívám se rovnou na ten stroj. Takže co se týče děla, 122mm dělo, je to v podstatě jenom vylepšená verze toho děla, co mělo VZ, to 6,12 reload, to znamená 6,12 rychlost střelby, což znamená 9,8 reload, takhle.
9,8 Reload, tím pádem něco málo přes 2400 DPM. Jenom pro porovnání, Leopard má 3400, což je přesně o 1000 víc. Takže tento stroj fakt nemá DPM, a to je možná jeden z důvodů, proč s tímto strojem nemám takový výsledky, jaký bych asi chtěl mít. Co se týče penetrace, 245 na APčku, to je v nynější době jakovej průměr, spíše podprůměr, 290 na heatu je průměr, to mají i třeba ruský metka, pademky, takovýhle ptákoviny, ještě mají sem 300, ale tak těch 10 mm tam není úplně spasitelných. Malá taková drobnost, když se podíváme na desítkový metka, tak se můžeme podívat, že všechny mají jako základní munici APCRK a 121 je jediná, která má vlastně APčka. Co se týče Hček, ty jsou docela slušný, proto jich tam vozím 5,68 penetrace a 500 damage. Když jsme u toho damage, jelikož se jedná o 122 mm dělo, tak APčka, potom kouf sadí za 400, heaty za 340, přesnost je 0,339 s tím, že já to plánuju ještě zlepšit potom tady refined gunem, který mi to sníží vlastně o 0,1, což je super, takže budu mít 0,305 přesnost na 100 metrů se 122 mm dělem a naprosto úžasný aim time 2,6. S tím, že ten aim tam se podle mě nevyplatí vůbec zlepšovat, protože je tak nízký, že to vybavení mu dává tak malý procentuální bonus, že se tam radši vyplatí dát ta supercharge kvůli rychlejším střelám a menší ztrátě průbojnosti, protože ty APčka lítají docela pomalu a pak to zpřesněný dělo. To by bylo ohledně dělá 5 stupňů deprese, je to stejná deprese, jako má třeba Shed 2, takže to není vůbec žádný problém, nebo já jsem, nebo mě to problém nečinilo. Toto vozidlo má 1800 hitpointů, což opět, když si projedeme v rychlosti desítkový metka, tak STBčko má o 50 víc, FAVO má taky 1800, 140 má vlastně v základu 1900, myslím, Shed 2, ne, bo jo, já teďka bych asi kecal, 1910, tady má 1965, 140 má tuším 1850, Shed 2 má 1900 v základu, PADM má 1900, Leopard má 1800, Padio Petn má 1850, takže spolu s FAVem je to desítkový metko s nejhorším takzvaným HP poolem, to znamená počtem životů. Tento stroj by si asi zasloužil trošku víc, protože jak se budeme bavit dále, ten pancíř není zase tak úžasný, jak se může zdát, ovšem dokáže ocinkat. 120 na podvozku ze předu, 80 na boku a 30 na zadní části stroje. Vidíte, že těch 120 je pod docela pěkným skoseným úhlem a to dělá z tohle stroje nějakých 210 až 230 mm efektivního pancíře na vrchním plátu. To znamená, že vás tam bude probíhat drtivá většina devítek, všechny desítky. Ale pokud se dobře uhlujete a pokud to hrajete přes těch 5 stupňů deprese, tak i ten vrchní plát dokáže ocinkat. Ale co je mnohem zajímavější hodnota, jsou potom hodnoty pancíře na věži. 240 ze předu, 130 na boku a 60 vzadu. Těch 240 vepředu, vidíte, že když se tady podíváme třeba na Shed 2, tak tady ta věž je taková víc zaoblená, Shed 2 má taky 240 a ta 121 to má kolem toho mantletu takový víc rovné, ale i tak je tam nějakých 260 přímo tady kolem mantletu efektivní pancíř a kamkoliv do stran nebo nahoru, to už je přes hodně přes 300 nebo dokonce autobounce. Takže ta věž dokáže opravdu hodně podržet. Ovšem, pokud proti tomuto stroji stojíte na blízko a například se nehýbete, není problém vám trefit obzvláště tady z nepřátelského pohledu tu levou kopulku, teda pravou kopulku z vašeho pohledu tu levou kopulku, tadyhle tu, což je weak spot právě na této věži. Z boku 130 mm nějak necinká to, jako dobře, pokud třeba budete pod nějakým úhlem, tak i ten bok té věže cinkne, ale opět Shed 2 má ten bok třeba mnohem efektivnější. Přirozeně to srovnávám s Shed 2, protože to jsou podobné stroje playstylem. No, nevím jak, playstylem ne, ale jakoby koncept toho tanku je velmi podobný. Playstyle je naprosto diferentní od ostatních medek, aspoň tak to přijde mně a možná proto mi to s ním tak hrozně nejde, s tímto strojem, se 121.
Ty boky, já jsem nezmínil, mají 80 mm a proto dokážete sidescrapovat právě proti třeba jiným metkům. Takhle představte si, že v úrovni z našeho pohledu pravého pásu bude nějaká překážka, takhle jak právě ukazuju kurzorem, a pokud se nauhlujete, tak dokážete něco málo ocinkat. Sice to není spolehlivý, ale už jsem takhle pár ran odingal. Tento stroj má v základu 260 metrů dohled, 260 nebo ne, 250 metrů dohled, 250 metrů dohled, což je na desítkový metko docela málo, když si řeknu v porovnání třeba s STBčkem nebo Petnem, který mají 270 v základu, a proto s optikou a jedním žrádlem se nedostaneme ani na 300 metrů, konkrétní hodnota bude pak 298,3 metrů. Ovšem tento stroj není nějak na spotování, je to spíše takový ten tank, který dokáže držet, s kterým můžete v nějakém větším počtu strojů nebo v četě rašovat, a takový ten brawling tank, to znamená, že se na někoho prostě nalepíte, on vás ocinká, protože nebude mít depresy na váš spodní plát, protože tento stroj, jak se můžeme podívat z profilu, je nízký, třeba Patton je vyšší, Včko je vyšší. Dokonce i no, s STBčkem jste velmi podobně, ale co se týče camo bonusu, tak camo bonus je velmi dobrý. Vlastně camo bonus tohoto stroje se vyrovná šedé dvojce, což je bylo dosud nejlepší, bo metko s nejlepší kamufláží, tak 120 je na tom velmi podobně. Malinko hůř, protože je delší, ale velmi podobně. Další zajímavou hodnotu bych určitě zmínil, nebo bych se rád pobavil o pohyblivosti tohoto stroje. Tento stroj disponuje 600 koněmi, nebo 6, no počkat, podívám se tady. Tento stroj disponuje 580 koněmi na tunu v základu, a pokud se zlepšíte vylepšeným benzínem a engine akcelerátorem, tak se dostanete téměř na 670 koní, což je skoro o stovku více než v základu, a díky váze tohoto stroje 40 tun se dostáváte k nějakým 15 koním na tunu, 15 až 17 koním na tunu, záleží jaký vybavení tam máte. Tento stroj má velmi dobrou maximální rychlost, jednu z těch lepších na desítkové úrovni. STBčko má méně, FAVO má méně, 140 má méně, šedé dvojka má také méně, Pademka, Leopard mají víc. A jo, takže je to třetí nejrychlejší desítkový metko, a když říká nejrychlejší, tak si taky dovolím říct, že to je nejobratnější spolu opět s šedou dvojkou desítkový metko. Protože vy se taky velmi rychle otáčíte, jenom vám najdu ty hodnoty, kde to je. Teď to tady nemůžu nikde, jo tady, 63,5 stupně otáčení podvozku, ta věž je trochu pomalejší, má v úzovkách pouze 48 stupňů. Ale i tak se za 3 a kousek sekundy otočíte dílem kolem své osy a stroj je velice pohyblivý. Jak jsem již nakousl, maximální rychlost je velmi dobrá, 56 km za hodinu, a díky nízkému odporu pásů znamená, že i v horším terénu, například na mapě kanál nebo přístavní zátoka, nebudete mít problém s pohyblivostí a při zatáčení na všech typech terénu nebudete takřka ztrácet rychlost. Díky té pohyblivosti ten stroj opravdu hodně, hodně získává. Myslím si, že jsem zmínil všechny potřebné informace o stroji jako takovém, co se týče charakteristik, které jsou čitelné ve hře, a případně nějaké zkušenosti, které jsem si o stroji dohledal, jako právě třeba camo bonus, který jsem vám už před chvilkou zmínil, a nyní si ještě rychle projedeme vybavení. Jelikož tento stroj mám relativně nově a těch 70 bitev, co tam mám, jsem nahrál fakt za ty 3 dny, tak protože tento stroj už mám nějakou dobu, mám ho tuším od víkendu, to znamená tak ten pátý den, ale já jsem si tam nechával poctivě zkoumat nabiják a optiku, až pak jsem s tím vyrazil na public. Hrál jsem ho v rankedech, ale to se nepočítá do bitev. Takže určitě nabiják, vylepšený moduly a optiku. Už se mi tady zkoumá vylepšený pancíř, který tam taky budu aplikovat. S vylepšeným HP poolem bychom se dostali na 1110 HPček, což je podobný, jako má například EVčko, EV4202 s vylepšenými HPčky, ale já si tam zlepším ten pancíř.
právě abych zlepšil trošku vrchní plat a tu věž, protože 4% z 240 je prostě docela hodně a díky těm zajímavým úhlům to určitě nebude ke škodě. Dále teda doporučuji tu Supercharge, která, jak jsem již zmiňoval, zvýší rychlost střel o 30%, tím pádem trošku neguje nevýhodu těch APček, který oproti APCRkům na ostatním desítkovým metkám lítají prostě pomaleji, je to skoro třetina a je to poznat, a minus 50% ke ztrátě penetrace se vzdálenosti, protože jak určitě víte a pokud ne, tak vám to teď osvětlím, čím větší, nebo když střílíte na nějaký tank, tak čím větší je ta vzdálenost, tím víc ztrácíte penetraci. APčka to pociťují třeba méně než APCRka. APCRka ztrácí tu penetraci mnohem, mnohem radši. Ovšem ne jako základní munice, takže v tomto případě je to stejný jako na dalších metkách, ale právě si chci trošku zlepšit tu ztrátu té penetrace a zlepšit tu rychlost těch střel. Dále si tam dám ten engine akcelerátor, abych zlepšil opět ještě trochu pohyblivost. Pak si sem dám tu consumable delivery system, který mi o 15% sníží cooldown, to znamená obnovování spotřebních doplňků. Nástroje, abych o 30% rychleji opravoval, a tu refined gun, abych si zlepšil přesnost. Co se týče munice, stroj má 40 kousků munice, což protože máte Alfu 40 mají jako tier 1. Máte Alfu 400, to znamená 40x400, takže váš potenciální damage je, pokud se nepletu, 16 000. Pokud byste všechny rány, které máte, penetrovali s Alfou 400, máte 16 000 damage easy shit, ale jako to se stejně nikomu z vás nepovede, nechci nějak být pesimistický nebo vám nevěřit, ale 16 000 v blicu fakt je, není reálný. Můj ammo setup, 25 APček, 10 heatů a 5 Hček. Stačí mi to, ty heaty jsou potřeba samozřejmě, ale protože nabíjíte docela dlouho, nabíjíte skoro 10 sekund, tak není potřeba jich tam vzít víc a ty Hčka se hodí na zadky většiny desítkových medek a třeba amerických desítek, protože ty tam mají opravdu málo. Co se týče provizí, vozím tam vylepšený benzín, dále protektivní kit a potom velké žrádlo. Tohle je podle mě ideální setup, protože tento stroj někdy dostává munici, někdy do kopulky dostává střelce, velitele, někdy vedle mantletu dostává střelce, někdy dozadu hoří nebo dostává poškozený motor. Tento stroj dokonce dostává poškozený palivový nádrže při penetraci vany, což je právě neduch všech čínských tanků vlastně od týru 7, vlastně už 34 jednička má tento neduch a následující stroje to nemají jinak. A konzumably obě opravy a adrenalin. Kamufláž je tam klasický národnostní čínský, protože tam jsou prostě a jednoduše hezký, třeba takovýhle banánek. Ještě rychle zanalyzujeme ty statistiky. Mám s tím docela vysoký hitrate, můžeme se opět podívat na další desítkový metka. STBčkem mám trošku míň, s Favy mám míň, tady mám taky míň, já mám skoro na všech desítkových metkách 87%. S Leopardem mám 88%, že ten má výborný dělo. Takže spolu s Leopardem s tím mám zatím největší hitrate, protože to dělo díky tomu aim timeu a přesnosti se fakt trefuje. 2,5 spot, protože já tento stroj hraju agresivně, já mám na většině tancích vysoký spot, dokonce i na TDčkách. A co to ale opravdu zabíjí, tak je ten průměrný damage. A winrate, který je pod mým průměrem, ale to se třeba někdy zlepší, a pokud ne, hold nemůžu mít na každý desíce úžasné staty, jako je tomu například u desítkového EVčka, což je taková moje chlouba. No, to je moje nejoblíbenější desítka, soupol s baťákem. Tak jsme si popovídali o tomto stroji. Ukážu vám, myslím, 2 nebo 3 replaye, ve kterých bylo M-ko. A já jsem, protože je ten stroj novej, tak je s tím M-ko hrozně jednoduchý. Já jsem ty replaye se snažil vybírat podle toho, co se v tom replay stalo, a v těch replayích nějakým způsobem prezentovat, co tento stroj dokáže. Takže to uvidíte a potom na konci klasicky jednu naživo komentovanou bitvu. Jdeme na... Tak, první replay se nachází na mapě ropná pole, myslím si, že byl Goldville, to je anglicky. Klasicky jsem si 10 sekund na začátku poavkoval, protože jsem si to kempil někde ve Windowsu, ale už jsem se rozjel a rozjel jsem se směrem nahoru do těch jeskyní,
kde tento stroj může královat na těch hladon pozicích, kam se právě teďka rozjíždím. Naše STBčko si řeklo, že si tady bude kempit s tím grillem, ale jakmile jsem projel kolem něj, možná jsem ho zinicioval, nebo nevím, ale prostě se rozjel, což byl určitě správnou věc. A protože oni ačkoliv mají 3 metka, tak to nevypadá, že by ty metka byly nahoře. A proto tady s tou 4-2 se toho opravdu nebojíme a jedeme. Jedeme a to STBčko podle minimapy a taky podle toho, co vidíme, se chystá nějakým způsobem jet. Tady jsem měl nalevo rány do toho tortoise a do toho prasete, určitě jsem tady už jsem mohl mít druhou ránu. Nezaregistroval jsem to včas, což byla moje blbost, ale první ranou jsem to prase amoreknul, nebo respektive jsem poškodil munici a druhou ranou jsem doufal, že ho třeba odpálím, nestalo se, nevadí, vůbec nic se neděje. Už mám tady 2 rány a to STBčko tady udělalo chybu, že píklo moc. Asi mě se mě nevšimlo nebo nevidělo, že nějakým způsobem na něj můžu. Je to hráč z TSRHček, což je nejlepší španělský klan, takže si nejspíš jenom nevšiml, že na něj můžu, nebo že tam jsem. Hráč je to určitě dobrý, takže to nebudeme tady říkat, že to je hlupák, že si mě nevšim. Tortoise tady byl chudák treklej, nemohl se pohybovat a mě se podařilo mu trefit toho drona. Takže už tady jsem si vystřelil svou 5. ránu, takže už teďka, já si nepamatuju, tady jsem probil všechny, ale už teď bych měl mít nějaký 2000 damage. Tak, co dál? Ta šedá dvojka tady už dostává velkou bídu a já se najedu na zadek toho STBčka, dám mu Hčko. Bohužel to Hčko dalo roll 392, což je o 108 méně než průměr, s tím, že tyhle Hčka můžu dát i přes 500. Ta šedá dvojka teďka ještě trefí to STBčko a já jsem chtěl se rozjet na tu tortinu. Pro mě naštěstí byla zadkem, já jsem ho ještě zapálil, takže na jednu ránu jsem mu dal 500 plus HPček a to STBčko mě cinklo. A já se nyní za tím STBčkem rozjedu a počkám, až on spadne dolů. On tady spadnul dolů, já se otáčím, on asi proti si mě nevšiml, já jsem se ho zabil. Takže tady jsem si sebral svůj druhý kill, zatím jediný 2 killy. Tamhle je prase, co udělám, zbavím se tanku, na který ho můžu zabít. Takže ho zabiju, 3. kill. No, ta bitva po 2 minutách už je takřka rozhodnutá, ačkoliv naše E-stovka je na ránu od třeba toho grilla, nebo od IS-4 na malinkatý high roll. Nebo jsem, no jo. Tady je ta 140, na kterou jsem si dal auto-aim, kdy byl rovně, ale on zahnul, takže já jsem na ní dál nemohl. A tady jsem se utíkal pro ten kill do grilla, protože už jsem cítil, že mám jako jediný jsem měl killy a že bych mohl zkusit trasejny aj. Ta se bohužel nepovede, tady jsem věděl, že už je ta bitva vyhraná, že se klidně nechám trefit od toho petna. A tady už mám teda Redly Waltersovku, ještě rychle dobiju, aha, ukradnu tu půlovku. Byla to kratší bitva, ale v tomhle replay jsem vám chtěl demonstrovat nějakým způsobem tu alfu a jak dokážete docela fajn zabíjet tanky a taky tu pohyblivost. Mko, válčník, půlovka, Reaper, to znamená 6 kg na 6 stran po sobě, nemám high caliber, protože jsem neměl dostatečně velký damage. 6 kg 4139 damage, jak jsem zmiňoval, 1358 damage. Co se týče efektivity střelby, tak ta byla velmi, velmi dobrá. 12 ran vystřelných, 12 trefených a 12 penetrovaných, ano, ano, správně to říkám. 210 spotting damage, nic nějak moc extra. Každopádně druhá bitva, ta si myslím, že už bude trošičku záživnější. Nacházíme se na mapě Pouštní ne. Přístavní zátoka, to je právě jedna z těch map s tím horším terénem. A i tak už jsem tady v čele, řekněme toho puše tady doleva. Na minimapě severní flank z naší báze, na ten levej flank, kde se dá úžasně hrát na Haldown. A nestrácím moc rychlost ani do kopce. A když zatáčím, ztratím maximálně pár kilometrů v hodině. Není to nic signifikantního. Projel tady Alien, dal jsem mu krásný high roll za 465. High rolly na tom díle jsou super, protože maximálně roll je až 500 a je to fajn. Tady jsem se nabil hýta, zkoušel jsem kopulku tý S75, ale naštěstí pro mě se natočil bokem tak, že jsem ho trefil. Asi jsem ho nemusel střílet ani hýtem, takže bych dal větší damage, ale to nevadí.
Tady ta pad, tu, tý pademce tady mám teďka krásnou ránu do boku věže. Trefil v pademku takhle pohybující se do boku věže není nic jednoduchýho, takže tohle bylo spíš štěstí. Pademka vystřelila, ale já jsem tady docela konfidentní, protože teď se teda sice píknul moc a dostal jsem ránu od té S75, ale dal jsem ránu Alienovi, což pokud jsem dobře viděl, pokud si to dobře pamatuju, byl to další vysoký high roll. Tady hnedka se posouvám dál, protože potřebuju už si najít nějakou lepší pozici a z téhletý pozice tady můžu krásně třílet tu PADMku, IS-7, Centuriona a v podstatě všechno, co bude tady pode mnou, protože tady mám krásně výhodu vyššího terénu. Dink za 460, to znamená, že mě cinkla S5 a tady další rána dodělat od E-PADMky, která mě rovněž cinkla za 350. S5 tady koukala, takže jsem neváhal, hned jsem jí dal ránu. No a nyní tady ta IS-7, která na mě kouká, ale já se tady cítím docela bezpečně. Navíc on mi ukazoval vlastně bok toho předního plátu, který pro mě není problém penetrovat, když mám v úzovkách pouze 245 penetrace. Tady jsem zkoušel snapshot bez doměření na tu pademku. Krásný manévr, takže jsem cinknul tu ránu od té pademky, no a tady se mi tady se mi to nepodaří, tady mě trošku potrhly textury, ale teďka tady budu zkoušet další ránu do S75. Věc je ta u tohoto děla, že ten stroj je přesnej a rychle doměřuje. Ale co se týče rozměření například za pohybu a zatáčení věží, je to dělo opravdu hodně rozmířen. Opět tady koukám na tu S5, dal si mi ránu, ona mě opět neprobila. Tento replay má dost pravděpodobně, jsem ho zvolil právě proto, že demonstroval možnost, jak tento stroj dokáže odingat. Tady mě ta pademka trošku blokla a já jsem navíc tu IS-7 pak cinknul na vrchní plátítem, což docela zamrzelo. Ale nyní už si tady jedu pro... To je taková dočišťovací práce, dát tady ráno ještě té padině, té S75 a ideálně i té hvězdě. Jak mě trefilo té S75, tak nyní už jsem od té hvězdy na ránu, takže dávám ránu té S75. Budu doufat, že zemře, ale hvězda trefila tu pademku. A tady, já jsem si, to byl hrát na streamu, já jsem si myslel, že to byl Ghost Shell, ale ono mu to proletělo vlastně mezi podvozkem a dělem. Což byla škoda, mohl jsem tady mít ještě jednu ránu a výsledek by byl ještě o malinko zajímavější, ale nedá se nic dělat. Každopádně bylo to M-ko, 4900 damage, řekněme, mohlo by to být přes 5, ale to nevadí. M-ko tady už byl high caliber a spojenec, za to, že jsem trefoval více spojenců, 1267 základních zkušeností, bez killu, vlastně alien, který byl hned po mně, tak měl 3100 necelých damage míň. Takže v tomto replay jsem vám ukázal, že ta věž dokáže opravdu hodně podržet. Tady efektivita palby byla už horší, 16, 14, 2 a ještě mám dokonce 336 spotting damage. Tak jo, koukneme se na ten naživo komentovaný replay. Tak, dáme si tu jednu naživo komentovanou bitvu a uvidíme, jak to s tím nějakým způsobem se mi bude nebo nebude dařit, to fakt záleží. Tak, Vineyard, což znamená v česky vinice, a je to mapa, která třeba mě nesedí s tímhle strojem. Já mám tuto mapu rád s tankama, který mají depresy. Tento stroj mě z něj nepatří, protože 5 stupňů není prostě dobrá deprese. Každopádně, protože mají pouze dvě metka, tak se pokusím jet vlastně tamhle k tomu domečku, přímo sem jak měřím dělám, takhle sem do toho křovíčka a spotnout případné kepující Ačko. No a dále uvidíme, co se bude dít podle situace na bojišti. Ten Leopard tam bude rychleji a asi mi tam zabere to místo. Ale i tak se sem najedu, kdyby něco spotl, abych to mohl střílet. Třeba na této pozici mi ta deprese stačí, ale není to nějak spolehlivý. Já tam zkusím vystřelit, oni tam často jsou v tom keříčku, ale bohužel jsem netrefil. Takže nám kepnu Ačko a já se nyní pokusím si najít nějakou pozici a střílet, protože to je zásadní. Střílet s tímhle strojem, aby jsme samozřejmě mohli poškodit nepřátelský tým. Tady je Alien na Ačku a já se zkusím nějak k němu dostat, takhle si vjet bokem, abych měl depresi a dát mu ránu. Docela velký low roll, náš Leopard už zemřel, to je brzo, ale mně se to s tou 121 stává taky, takže nebudu nějakým způsobem určitě nadávat.
taky nejsem dobrý hráč s tím. Já jsem trefil ten kámen, nebo nevím, proč jsem teďka tu to AMXu netrefil. Zkusím zapnout adrenalin a dát APčko do vany S-tovky, což stačí. APčko do vany S-tovky stačí. Já jsem u tohoto strajky přemýšlel nad zvýšenou penetrací, ale ono to není tak efektivní, protože ten nabiják tam opravdu tu půl sekundu dá a nabíjet jako 10,5 sekundy s desítkovým metkem. I když máte lfu 400, prostě je dost a radši budu mít nižší penetraci než DPMko. Tak, tady je prase, což je docela problém. A já teďka udělám jednu věc, já se to prase pokusím objet. Bohužel ten alien asi ukázal zadek a to prase mu dal hečko, což je nepřímý a teď se točí na mě, což fakt není dobrý, takže já mu dám ránu, nemůžu jet kolem něj, já bych to nestihl, takže mu dám ránu a pokusím se ho nalákat tak, aby do mě vystřelil, cinknul mě. A já mohl dát další ránu a pak ještě jednu, protože bych ještě jednu ránu určitě stihl. On mě probil do věže, dal mi nějaký moduly a teď jsem mrtvej, protože to AMX mi prostě rozbije. Nerozbije, ale dám ještě ránu a zabije mě ta E-stovka. Nezabije, protože mi dala hýta za hrozně low roll, ale se mi poškodila munici. Takže tohle už je konec. Já jsem třeba s trochu štěstí ještě jednu nedám. Takže asi takhle nějak vypadá většina mých bitev se 121. A vidíte, že toto... Jo, asi jsem mohl zahrát líp, ale ten tým prostě absolutně nebyl. Takže to nebylo asi úplně vončo. Já být tím baťákem, tak si dojedu pro tu S75 tady, protože ji má na zásobník. Nebudu se o ní ramovat a nebudu jí cinkat do boku, to je taky zásadní. Ale už je konec, to už je prohra. Ten baťák byl špatný hráč, to by dobrý hráč nikdy neudělal takhle. Mohl minimálně zabít tu S5 a s tou bitvou. Když ne vyhrá, tak si mohl aspoň ještě nastřílet. Tak teďka píkne před S5, která ho zabije. A potom si povím ještě závěrečné slovo v garáži o tomto stroji. Tak ne, S5 koukám, že taky nemá nejrychlejší reflexy. Hezky. Tak ještě jednu, pojď. Dobí ho, ne, tak ne. Cinknulo a tohle prohráme už na body. Přemýšlím, jestli by to ten baťák mohl vyhrát na body, ale spíš ne, protože mají 120, nebo AMX pade 120, která má vysokou maximálku, tím pádem dobrou pohyblivost a není to reálný. A tohle už je konečná. Teď otázka, jestli to dřív prohraje ten bat. Prohraje. Takže toto byla taková bohužel klasická bitva se 121. Ale právě proto dělám ty naživo komentovaný replay, abyste viděli třeba i nepovedený hry, který s ním dostrémám. Já jsem se fakt snažil střílet a mám 1900 damage a žil jsem necelý 3 minuty. Mám nějaký spot, mám 2600 kombinovaný damage, ale baťák nastřílel, ale není to nejlepší hráč. No, desítky má smutný. Tak jo, takže tohle to by byla 121. Já vám moc krát děkuji za sledování tohoto docela dlouhého videa, moc krát děkuji, pokud jste se dokoukali až sem. A pokud jste se dokoukali až sem, tak budu rád, když tomuto videu dáte like, jakože se vám líbilo, což pevně doufám, to je můj účel, aby se vám videa líbila. Můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A to konečně už dávno slibovaný recenze na typa 58 a VZ to, abych jsme měli kompletní čínskou linii od týru 5 a výše. Já jsem Ksero, moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého zase dalšího videa. Mějte se moc hezky a ahoj.